Od nového roku platí v Ostravě vyhláška nařizující povinné čipování psů na území města. Ne všichni pejskaři byli touto novinkou nadšení, ale argumenty pro jsou jasné. Šlo především o to odlehčit třebovickému útulku, který stojí městskou pokladnu zhruba 12 milionů ročně. Nejenom pejsci, kteří prošli útulkem, ale všichni pejsci, kteří se pohybují po území města Ostravy, budou na čipování a v případě jejich nálezu bude snadnější cesta k jeho majiteli zpět. V samotném útulku přikročili k čipování všech dočasných psích klientů už v roce 2004 ze stejných důvodů. Podchyceni tak byli alespoň všichni psi, kteří útulkem jednou prošli. Aplikace čipu se provádí pomocí aplikátoru na levou stranu krku, kde zůstává malý váleček skleněný zhruba o délce 8 mm a průměru 1 mm. Již za první měsíc platnosti vyhlášky pocítili veterinární ordinace značně zvýšenou poptávku po čipování čtyřnohých členů rodiny. Cena za takovýto výkon se pohybuje kolem 600 korun. Vedení města se proto rozhodlo vyjít pejskařům vstříc. Občanům i městu ušetří podstatnou finanční částku, pokud bude čipování provádět interní veterinář, zaměstnanec městské policie. Který de facto tuto službu bude dělat za náklady. Podle mě v této chvíli ta cena se může pohybovat za jedno čipování okolo 200 korun, takže to si nemyslím, že to je pro občana takový náklad, který by za svého psa nemohl zaplatit. Teprve praxe rozhodne, v jakém režimu bude městský veterinář svou práci vykonávat. Připomeňme ještě, že termín povinného očipování všech ostravských pejsků je stanoven do konce tohoto roku.